dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji. Dobrý večer. Děkuji. Tak máme vládu, což je u nás malý úspěch. Ale musím říct, že s těma 6 chybama, co dostal prezident Zeman k tomu přečtení, jsem poměrně na jeho straně, nebo mám pochopení, protože to dokonce předsedovi vlády řekne, protože nezdílím ten názor, že děláme všichni chyby. To děláme, i když se snažíme nedělat, když je jich tam 6 s dovolením. Že spletou jména i ministerstva, tak je to trochu hodně. Takže představte si, že by vás takhle operovali, vzali jsme vám druhou ledvinu a nechali jsme vás nůžky a ještě 4 další chyby teda. Nebo že by takhle řídil pilot letadla. Že by vám řekl, ne, že jsme v bouřce, ale my nemáme palivo, nevíme, kam letíme a nemám tu navigátora a nezavřeli jsme dveře, no ale všichni děláme chyby, že jo. No a k té vládě tam mě zaujalo, že jsou tam zase jenom 3 ženy, to jako s dovolením. Pro mě je trošku málo. Teď jsem koukal na prezidenta Obamu, který říká, že ve Spojených státech musí žena pracovat 2x tolik, aby vydělala 77 centů proti muži, který vydělá dolar. To u nás žena pracuje 3x tolik, aby vydělala 30 centů. To se mi zdá nehorázný. Vemte tam ženy, protože ženy, pánové, jsou lepší.